Ahoj děti, podíváme se na stranu 54 na úvodní žlutý rámeček. Čtu zde osa souměrnosti, to zavání osovou souměrností, takže se i hned dívám na video a vše si pěkně vysvětlíme postupně. Takže osová souměrnost, osově souměrné útvary. Tak osa souměrnosti rovinného útvaru rozděluje tento útvar na dvě zrcadlově stejné části. Naznačená osa souměrnosti O přenesená na čtverečkovaný papír. Aha, tohle znamená to ty dvě zrcadlově stejné části. Útvar je osově souměrný, takže tato hvězda je osově souměrná. Protože když jsme ji překlopili, dva útvary jsou osově souměrné, když se po překlopení podle osy souměrnosti zcela překrýjí. Takže tady je nějaký útvar, Přenesli jsme ho na čtverečkovaný papír, překlopili, takže můžeme ty digitální hodiny po překlopení přečíst. Tyto dva útvary jsou osově souměrné. Tak, podíváme se ještě na další. Jo, co tady je? Zrcadlo, zrcadlo. Aha, tady se ta ježibaba dívá do zrcadla a ukazuje to přesně její obraz, takže tyto dva útvary jsou osově souměrné. No ale tady se Ježí Baba dívá do zrcadla a ukazuje se jí tam úplně něco jiného. Takže ty, i když se dívá do zrcadla, tak se jí tam ukazuje něco jiného. Takže tyto dva útvary, ta Ježí Baba s tou krásnou paní, nejsou osově sobě souměrné. Tak, důležité, ještě jednou, osa souměrnosti roviného útvaru rozděluje tento útvar na dvě zrcadlově stejné části. To je tady. Tady ty části nejsou stejné. Dva útvary jsou osově souměrné, když se po překlopení podle osy souměrnosti zcela překryjí. Kdybychom sem dali z osu souměrnosti, překlopili, tak to zrcadlo ukazuje stejnou ježibavu tady ukazuje úplně něco jiného. Tak pojďme se podívat na cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou obrázky osově souměrné. Správnou možnost označte křížkem. Tak, tady ten list. Když bych ho překlopil, tak tohle se mě přesklopí sem, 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 sem. Tak, aha. Takže tady to je osově souměrné. A tady ten erb, Tady ta dolní část osově souměrná je, ale tady je na tom erbu taková špička a tady není. Takže toto není osově souměrné, je to pravda? Mhm, svítíme zeleně, výborně. Tak a teďka tady ta hvězda. V tom úvodním videu hvězda byla, ale tady ta hvězda má tady tu špičku takovou nějak, nějak kratší. A tady ta... Špička je jinak nakloněná na pravé straně od osy než na levé straně. Takže tady se mi to nelíbí, tohle není osově souměrné. No a co to letadlo? Horní část, jasně, křídla taky, zadní křídla také. Toto je osově souměrné. Je to pravda? Mhm, měl jsem pravdu. Takže co jsme si tady ukázali? Začali jsme si ukazovat a nacházet osově souměrné útvary.